my chcieliśmy, my tam wymyśleli, co my cię ani. A dzisiaj przestawka, dajmy jak mojego. Jasne. Musimy zostać. Myślicie, że ciekawa, nie by byli dziesi. Dobrze, dobrze. Kopularu mnie na kupę. Už to máš za sebou to nejhorší. Máme to v kapse, jasně. Je to v mysle, já ne, ale já jsem to tušila, tady není nikdo nový. Takže se to musí začít. Jde kolem. To je vaše. Našel, tak už jo, je to. Děkuju. A dal jsem to tady, ale. Konkurenci. No, však dneska nebudeme konkurence. Dneska spolupracujete. Ty to tam speš úplně jako. Dávajte to už chvíli. Ne, já to tam dám. Vidíš, že jste došel okostále. Dobře. Kdo to je? To je můj nastávající od vnučky přítel. Nebo jak to mám říct? Asi tak. Asi tak. A odkud jsi? Já nekameruji. Odkud jsi? Ze Slovenska. Ze svatého Jana? Nejsi? Ale je šikovný, že? Šikovný. Ono. Však právě, no.
Vám to také jde? Je, ano. V tom tanci. To si myslím.